Čili šikovná, to Míša, jo. Taky můžu takhle, jo, se dezinfikovat. Ještě maminku musíme vydezinfikovat. To musíte takhle chtít do ruky. Teďka musíme vzít, prosím vás, pěkně odbíjat. To máme také vidí tady. To je jako sladčina, nebo to je odederem, nebo to je pacienta, pak si to dá no, fůzko, pacienta, jo, to ukážu, nebo pacient takhle jako kus, takhle jako odebere takhle a teď mi to takhle jako hodí, no? Tak, pustíš to, Míšo? No. Ne, tak maminka na obě. A hop. Už je tam. No jo, to je velký opět, no. A teďka Míša to zkusí takhle. Ne, tak zase maminka, musí ještě jednou. A hop. To byl taková příčka, no. Já to povědu, to vypadá dobře. A teďka Míša dá obě. Ne, tak maminka zase musí dát ještě. A hop. Vidíte to krásno? To bude krásná práce v laboratoři. Na to také zabalíme, no. Takže zabalíme tak, pak máme, který to říkal, tu vaši muzikoterapii, že jo? To je muzikoterapia. Muzikoterapia stimuletos, no. To je právě většiní krávy, jo, jsem jako mám horský sanatorium pro zvířata. Máš taky zvířatko doma? Nemá tady má zvířatko. Jo, co žirafu tu taky víte léčit, jo, tak žirafu. Můžeme zkusit, jestli to funguje taky na žirafy. Tohle je kráva, ne? Víš, že pejsek, takový kráva má úplně jiný podzásek a potom tady má je tam mlíko a taky má úplně jiný uší, nohy, že jo, ruce to on to neví. Sestřička to je, že jo? Taková modrá. Sestra šmoudí. To je vína výšladě, jo? To je vína výšladě a za ní běží takhle ta kráva, nebo ten krávopes teda. Krávopes. Pesografí. Tak to zkusíme. A jsou v pohodě, je jim dobře. Jsou v pohodě. Jsou barva zdraví, jo? To uděláme, aby ještě byli zdravější, než zdravější. No, to je. Potřebuji ještě pomoct vlastně. Aby byl správná atmosféra, jo. Ještě víte co, já taky mám něco s sebou a nevím, ještě víš, co to je, jo. Podívej se, víš, co to je? Jo, a dobrý, protože děti občas myslí, že to je mobil, protože to zvoní, no. Ale to je dobrý níž, a ty každý už trochu zazvoní, no. Je tam opozornit musí, no. Je takový správná atmosféra. Teďka prošel tady. Já teď mu také můžu Máme se potragen, no, můžeme se to
pěkný, jo. Tak díky moc, tady krásně jaký jste zazvoněný, to se Aha. hodně dáří, no. Taky takhle dezinfikuju. Bum. Bum, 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 bum. Hodně, víš. Proti Marii máme zase takový kravatový orchestr tady, jo. Jo. Já mám zase tady takhle jako tady natáhne, jo.